Hasičů jsou zastoupený. To je překlep, to se počítá. To stejné, ne? Žádný hasič. K okrskovému kolu. Já si taky myslím, že je to Malých stejné. hasičů. Děkuji za to, Timohle. Timo, hleď, koho? Takže vážení soutěžící, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítal letos poprvé na okreskovém soutěži mladých hasičů v požárním útoku, která je vlastně doplněním okreskového kola soutěže požárních družstev požárních sborců. Dovolte mi, abych tady vás přivítal starostu okresku pana Františka Potočného. Hlavní rozhodčí dnešní soutěže bude Alena Škopíková. Tak. A ještě bych přivítal za obec Pohořelice místo starostu obce pana Antonína Přikryla. Takže jak bylo v propozici povedeno, soutěž probíhá dle pravidel nebo dle směrnice hry Plame.